Takže vidíme ošetření závodníka v drese červeném, Kubíka z Hodonína. A vidíme tam utkání ve váze 86 kg. Viktor Hodonín dres červený a připravuje se utkání číslo 30, váha 97 kg. Suchánek Jan, Sokol Hradec Králové, dres červený, Denzel Jakub. Dres modrý oba, ze stejného oddílu Sokol Hradec Králové. A na dvě vidíme váhu 86 kg. Kubík Hodonína, dres červený, jedničku, Pavel Seplík, dres modrý. Thank you.
Kilogramů na boty vítězí Kubík v drese červeném hodoní na